Polaby se v Pardubicích v sobotu proháněl rychlý vodní skútr. Šlo o trénink na charitativní akci, která se tady uskuteční koncem května. Její součástí bude i poměřování sil mezi silnými vozy na souši a plavidlem na vodní hladině. Tohle tempo je jen trénink, takové zahřívací kolo a testování terénu. Stroj, na kterém Lukáš Hlaváček brázdí hladinu Labe, má 266 koní. Ten skútr má zrychlení z 0 na 80 za 2,8 vteřin, takže je to docela slušný záběr. Nevšední podívaná bude 28. května v Pardubicích součástí akce Děti na Labi. Kromě dalších ukázek bude pod mostem kapitána Bartoše skútr poměřovat síly s rychlými auty. Toto je to nejsilnější. Nejsilnější vůz bude Bentley Continental Cabriolet, který má 560 koní, maximální rychlost zhruba 340 km v hodině, je to čtyřmístní vozidlo. Na nejvýkonnějším skútru na světě se budou moct děti svést. Při této akci se také bude testovat, jak rychle dokáže skútr vůbec jezdit. Představí se tady i vodní záchranáři a zblízka budou k vidění další silné stroje. Přijede tam ještě nás navštívit 300 motorek zhruba, takže vlastně je to pro širokou veřejnost. Určitě budeme rádi, když tam přijde co nejvíc lidí. Pro návštěvníky bude připravená i možnost se proletět vrtulníkem. Výtěžek z celé akce dostane stejně jako v minulých letech dětský domov v Pardubicích.